píča, já plecou! Jeli domů, vole, a udělal na záchod. A on to šel, rybaření. Hej, normálně, já to slyším, to neplatí, vy jste mě úplně rozmazali. To jsem říkala, jako Prostiku, bacha, by nepršela, nebo se ti rozteče hlava. Ale celá. Počkej, ty se odhodl se klákují na vlasy, ne? Já to mám protočené. Takový ty kostičky, ne? To mi to už si natáčí vlasy. A ty jsi špína. Tomr. Viděli jste r? To je špatný. Smrdí prdel! To mě taky! Aj,